V noci 7. listopadu 1941 vzlétl bombardér královského vojenského letectva 138. výsadkové perutě z Newmarket Race Course v Suffolku. Na palubě byli dva agenti z oddělení zvláštních operací. Měli být vysazeni blízko města Omen v Němci okupovaném Holandsku. Řekli jim, když do toho půjdete, riskujete svůj život a klidně se nemusíte vrátit. Chvíli po půlnoci pilot rozpoznal místo seskoku a muži vyskočili. Nevěděli však, že padají do pasti. Jejich přistání za nepřátelskými liniemi značilo počátek jednoho z nejtragičtějších příběhů v dějinách britské tajné služby. Němci tomu říkali Englandspiel, neboli anglická hra. Tohle je příběh této smrtící hry a toho, jak byly tucty agentů vlákány Němci do Holandska. A Britové posílali další a další. Anglická hra připravila o život 54 agentů a 83 členů královského letectva. Už nešlo o to, zda holandští agenti operují pod nátlakem. Ale kolik jich je? Záhadou anglické hry bylo to, že Britové měli mnoho příležitostí katastrofu zastavit, ale při každé možnosti selhali. Jak se to mohlo stát? Byli Britové neschopní? Podcenili důvtip německé kontrarozvědky? Nebo zde bylo zlověstnější vysvětlení? Nezdar, později známý jako anglická hra, začal německou invazí v Holandsku v květnu roku 1940. Tisíce Holanďanů ze země uteklo, včetně tohoto muže, Huberta Lauverze. Ale Lauverz přísahal, že se vrátí a bude bojovat. Lauverz byl mladý mechanik v gumárenském průmyslu. Dělal jednoduchou práci, ale byl vlastencem a podařilo se mu dostat se na loď z Manily do Kanady, kde se připojil k holandské armádě v exilu. Ale s tím se nespokojil. S přáním být ve válce aktivnější odcestoval do Británie, která jediná stála proti Hitlerovi. Přidal se k britské armádě, ale brzy upoutal pozornost jedinečné organizace. V této budově na Baker Street v Londýně sestavil Winston Churchill tajnou armádu. Oddělení pro zvláštní operace, neboli SOE. Jeho činností bylo verbovat a trénovat agenty, které pak pošlou zpět do jejich země, kde budou škodit za nepřátelskými liniemi. Bude na zítřejší večer připravená zásilka pro Felixe 1? Ano, všechno je připravené. Churchill SOE nařídil: rozpoutejte v Evropě peklo. Prvotním úkolem SOE bylo podkopat okupaci nepřítele ve východní Evropě nebo v jakékoliv jiné zemi, která mohla být okupována. Například vedením hnutí odporu, stávek dle možností, přímými sabotážemi a útoky na důležité průmyslové cíle. Nebo dokonce důležité lidi. Zvláštní operace v Holandsku řídila sekce N, tvořená 8 britskými důstojníky. Huberta Lauerze si do sekce N vybrali jako prvního radistu a vyslali ho na výcvik.
Byl mu přidělen volací znak RLS. Jako radista za nepřátelskými liniemi byl Lauvers vycvičen k vysílání zpráv ve specifickém kódu. V listopadu roku 1941 byl připraven k návratu do Holandska. K večeru 7. listopadu se radista Lauvers připojil k sabotérovi SOE Thaisi Takonisovi a společně se skočili ve východním Holandsku. Jejich úkolem bylo pokusit se zorganizovat a podpořit holandské hnutí odporu. Nevěděli však, že do tohoto hnutí již pronikli němečtí špioni. A muž, který tyto špiony vedl, byl nebezpečným soupeřem. Hermann Giskes byl majorem Abwehru, německé kontrarozvědky se sídlem v Hágu. Giskes řídil tým agentů v jednom domě na Tichém předměstí, kde začali verbovat holandské kolaboranty. Jejich cílem bylo nastražit past na jakéhokoliv nepřátelského agenta v zemi. Netrvalo dlouho, kdy Thais Takonis a Hubert Lauvers do jedné z pastí spadli. První chybu udělal Takonis. Přes Lauverse dostal zprávu, že má nalézt místo, kde by se daly shodit zásoby. Jedno místo našel nedaleko Arnhemu, kde žil. Ale měl problém ty zásoby odvést. Neměl auto. Proto se v baru zeptal jednoho kamaráda, kapitána holandské armády, jestli náhodou nezná někoho, kdo vlastní přepravní společnost. A náhodou znal. Takonisovi toho člověka představil ve stejném baru. Muž, který mu byl představen, byl Matthijs Adolf Ridderhof, pašerák diamantů a opilec. Pracoval pro Giskese. Aniž by Takonis informoval SOE v Londýně, pověděl Ridhofovi o plánovaném schozu poblíž Arnhemu a o svém radistovi Hubertu Lauersovi. Ridderhof byl nadšen z toho, že Takonisovi půjčí svůj nákladní vůz. Když se potkali znovu, Ridderhof poskytl Takonisovi pár cenných informací. Takonisovi řekl, že v přístavu ve Schiedamu kotví kvůli opravám německý křižník Prinz Eugene. Bylo to chvíli po slavné operaci Cerberus, během které proklouzly lodě Scharnhorst, Gneisenau a princ Eugene námořní blokádou a dostali se do kanálu. Takonisovi sdělili, že princ Eugene, který byl na cestě poškozen, se právě opravuje v Schiedamu, pomocném přístavu Rotterdamu. Věděli, že Takonis tuhle informaci předá během příštího přenosu do Londýna. Giskes alarmoval svůj tým, aby se připravil detekovat jakýkoliv ilegální rádiový signál. Brzy zachytili vysílač s volacím znakem RLS. Ridderhof pomocí rádiového zaměřování vysledoval signál na ulici Fahrenheitstraat. Na Fahrenheitstraat 678 žili ve druhém patře dva členové holandského odporu, Wout a Listellerovi. Zde Hubert Lauers s volacím znakem RLS umístil svůj vysílač. Zanedlouho se to v ulici hemžilo Němci. O následujících událostech Lauvers poprvé promluvil v roce 1984, ale pouze pod podmínkou skryté identity.
6. března 1942 jsem tam byl kvůli vysílání, když za mnou přišel Walt Teller a řekl mi, že za rohem stojí německé policejní auto. Neočekával jsem žádné problémy, ale pro jistotu jsme s Woutem odešli z bytu a paní Tellerové jsme řekli, co má dělat, kdyby se něco stalo. Po válce se Liz Tellerová stala paní Lauverzovou. Řekli mi, abych zahodila rádio. Když odešli, šla jsem se podívat z okna a na ulici přijíždělo několik policejních aut. Šla jsem tedy do místnosti s rádiem, vzala jsem ho a šla s ním na balkón v zadní části bytu, kde jsem ho vyhodila. Hermann Giskes se obrátil na poručíka Josefa Schreidera z tajné policie SS. Giskes vyslal Schreidera, aby provedl zatčení. Jeden z našich mužů najednou zakřičel, je tady, je na ulici. Pak jsem spatřil Lauverze a jeho přítele, jak jdou po ulici. Šli hodně rychle. Se svými muži jsem je sledoval autem. Dva muži pak vyskočili ven a zatkli je. Potom jsme se vrátili zpět do domu. Lauvers namítal, že je nevinný, ale nemělo to žádný význam. Lauvers měl v kapse falešný průkaz se svou adresou, takže ho odvedli zpět do bytu. Tam všichni uviděli jeho rádio. Lauverzovo rádio, které Liz Tellerová vyhodila z okna, se při pádu zachytilo za prádelní šňůru. Giskes i se svými muži vysílač získali snadno. Neustále ho pronásledovala smůla. Měli jeho i jeho rádio s otisky. Schreider Lauverze prohledal a v jeho kapse nalezl 3 zakódované zprávy. Giskes sice chytil radistu, ale neznal jeho kód. Proto nařídil Heinrichovi, jednomu ze svých mužů, aby Lauverze vyslechl. Hned, jak se ze mě snažili dostat kód, řekl jsem jim, že ho nedostanou. Pak Heinrich řekl, nepotřebujeme ho, přijdeme na něj sami. Já na to, dobře, poslušte si. Genialita Giskesova plánu byla zřejmá. Předpokládal, že jedna z oněch 3 zpráv byla ta podstrčená o princi Eugeneovi ve Schiedamu. Giskes spustil svou hru. Heinrichovi řekl, aby předstíral, že prolomil Lauverzův kód a že pochopil obsah jedné zprávy. Najednou Heinrich řekl, princ Eugene ve Schiedamu. Což byl text jedné z mých zpráv, tedy jeho část. To mě dost šokovalo, protože jsem netušil, jak by na to mohli přijít bez dekódování zprávy. Lauver si řekl, sakra, během chvilky rozluštili můj kód, to je hrozné, co budu dělat? Řekl Němcům svůj kód. Zapomněl základní pravidlo odporu. Když vás Němci dostanou, nejméně 2 dny nic neříkejte. To ostatním poskytne šanci utéct, změnit adresy, změnit totožnost, zmizet. První část Giskesova plánu byla úspěšná. Měl rádio, měl radistu a teď měl i jeho kód. Pak spustil další fázi svého plánu. Mohl by Lauverze přimět k tomu, aby do Londýna poslal žádost o další agenty a dokonce o vybavení. Kdyby se mu to podařilo, zasloužil by se o mimořádný zpravodajský úspěch. O 3 dny později byl zatčen Lauverzův komplic Thijs Takonis a připojil se k němu ve vězení.
neděli 15. března byl Lauwers odveden ze své cely. Již propásl 3 plánované přenosy do SOE. Budou si říkat, co se mu stalo. Giskes zavezl Lauwerse do ústředí sekce pro monitorování, kde měli uschované jeho rádio. Tu neděli dal Giskes na adrese Parkweg 9 Lauwersovi ultimátum. Buď bude to odpoledne vysílat do Londýna, nebo bude i s Takonisem zastřelen. Chtěl po Lauwersovi, aby poslal ty 3 zprávy, které u něj při zatýkání našli. Lauwers nakonec souhlasil. Volací znak RLS byl opět v éteru. Jeho signál zachytila stanice SOE v Grandnu v hrabství Buckinghamshire. Později téhož večera doručil kurýr zprávy nedaleko Bletchley Parku. V Bletchley se zprávy dekódovaly. Halo, sekce N? Nakonec zprávy dorazily do ústředí a sekce N. Všichni SOE agenti měli další bezpečnostní pojistku. Speciální kód ukrytý ve všech zprávách. Pouze agent a SOE o ní věděli. V Lauwersově případě byla bezpečnostní pojistka založena na čísle 16. Musel udělat chybu v 16. písmeni nebo jakémkoliv násobku 16. Například v tomto případě mohl Lauwers udělat chybu ve 32. písmeni. Když byla chyba zapsána do zprávy a dešifrována, SOE mělo jistotu, že agent je stále na svobodě a mimo nebezpečí. Během našeho tréninku nám bylo neustále vtloukáno do hlavy, jak je tahle bezpečnostní pojistka důležitá, protože to byl jediný způsob, jak mohli zjistit, zda je agent na svobodě, nebo byl zatčen. V tomto případě poslal Lauwers zprávu se svou bezpečnostní pojistkou. S přesvědčením, že je vše v pořádku, Londýn Lauwersovi odpověděl, aby očekával dalšího agenta s krycím jménem Abor. Němci Lauwersovi nařídili, aby odpověděl, že Abora přivítá. Lauwers se rozhodl udělat něco chytrého. Myslel si, že by Němci mohli odhalit jeho bezpečnostní pojistku, a tak vložil místo skutečné jednu falešnou. Navrhl jsem, že jim budu zprávy kódovat já, a místo slovíčka stop jsem psal step. Zeptal jsem mě, co to dělám. Když se mě zeptal, co to dělám za chybu, řekl jsem, že ve slově stop se dělá chyba vždy. Místo odhalení pravidla o 16. písmeni jim řekl, že jeho bezpečnostní pojistka je chyba ve slově stop v každé zprávě. V Anglii se stal mezi dešifranty známý jako stip, stap, stop, protože v jeho zprávách byl značný výskyt těchto slov. Oddělení pro zvláštní operace dodržovalo správný postup. Nepřítomnost bezpečnostní pojistky byla zaznamenána a zpráva byla do ústředí doručena s razítkem vynechána bezpečnostní pojistka. Byl to jasný signál toho, že Lauwers byl i se svým rádiem odhalen. Zpráva byla předána vedoucímu sekce N, majoru Charlesi Blizzardovi. Blizzard k SOE přešel od vojenské rozvědky. Jeho nadřízení si ho velmi vážili a mluvil plynně holandsky. Teď však musel udělat jedno z nejdůležitějších rozhodnutí v jeho životě. Dělal Lauwers ve zprávách pouze chyby nebo byl i s rádiem zajat?
Blizzard se rozhodl, že šlo o chyby a chybějící Lauverzově pojistce nepřikládal žádnou váhu. Do dnešního dne nikdo neví proč. Blizzard sepsal pro Lauverze a jeho německé věznitele odpověď, ve které potvrdil vyslání nového agenta s krycím jménem Abor. Byl to hrozný šok. Nerozuměl jsem tomu. Byl jsem si jistý, že si museli všimnout vynechání mé pojistky. Došlo k nezvyklé situaci, kdy se SOE rozhodlo ignorovat vlastní postupy a Lauverzovi snahy o varování, že byl odhalen. V důsledku toho umožnili, aby byl jejich agent využíván. Giskesova anglická hra byla na spadnutí. Abor dorazil během příštího úplňku. Němci připravili místo seskoku. Kolem půlnoci uslyšeli hukot dvoumotorového bombardéru. Němci vyslali světelný signál a pilot vykonal konečnou fázi letu. Abor dopadl přímo mezi čekající Němce. Myslel si, že je mezi holandskými přáteli. Nepředpokládal, že na něj bude čekat německá tajná policie. Po chvilce jsem mu řekl, sundej si tu kombinézu. Když ji měl staženou přes kolena a tedy nemohl utíkat, chytili jsme ho a sebrali mu pistoli. Pak jsme ho zatkli. Giskesova anglická hra si vyžádala první oběť. Přiměl Lauverze, aby do Londýna odpověděl, že Abor bezpečně dorazil. Lauverze předpokládal, že SOE ví, že to není pravda, protože opět vynechal svou bezpečnostní pojistku. SOE to však opět ignorovalo. Giskes a Schreider se rozhodli využít Aborovi nejhorší obavy. Během výslechu svému novému vězni řekli, že byl vyzrazen agenty v Londýně. Abor, skutečným jménem Albert Batson, si myslel, že je zkompromitované celé SOE a začal mluvit. Dokonce o přísně tajné výcvikové škole SOE v Bewley v hrabství Hampshire. Němci dokázali popsat tapety v několika třídách v Bewley, kdo z personálu nosí brýle, kdo kouří dýmku a kdo preferuje cigarety. Dubna 27. vstoupila anglická hra do nové fáze, když SOE Lauverzovi poslalo zvláštní zprávu. Běž do obchodu s doutníky v Harlému a spoj se s Šípem. Řekni mu, že tě posílá Luk. Lauverz netušil, co ta zpráva znamená, ale když si ji přečetl šéf bezpečnosti Joseph Schreider, věděl, že bude užitečná. Šel do vězení navštívit agenta Tajse Takonise. Mluvili spolu asi hodinu. A Schreider potom řekl, musím se uvolnit a dát si doutník. Sáhl do pouzdra na doutníky a to bylo prázdné. Schreider se potom zeptal Takonise, jestli v Harlému nezná nějaký obchod s doutníky. Takonis bez rozmýšlení odpověděl, že se tam nachází obchod jménem Martins. 30 sekund s telefonním seznamem a Schreider měl adresu. Giskes a Schreider nachystali další past.
Do obchodu s doutníky vyslali jednoho holandského kolaboranta, který se vydával za člena odporu. Majiteli obchodu řekl, že ho vyslal Luk a přišel za šípem. Obchodník mu řekl, že šíp tam zrovna není, ale že nahoře najde dalšího agenta. Na půdě potkal kolaborant muže z SOE jménem Andringa, který mu přislíbil, že ho za šípem odvede. Společně odešli z Harlemu do Háku. Andringa zavedl Schreiderova muže za šípem a oba muži byli zatčeni v tramvaji. Agenti přiznali, že se měli sejít s někým v hotelu. Tam byli zatčeni další dva agenti. To Němce zavedlo do Amsterdamu, kde byli zatčeni další dva agenti, Han Jordán a Henk Sebes. Díky kontaktu v obchodě s doutníky došlo k rychlému zatčení šesti lidí. Stejně jako Hubert Lauvers byl Han Jordán radista. Hermann Giskes si pomyslel, že kdyby se mu podařilo využít Jordánovo rádio, mohl by rozehrát ještě větší anglickou hru. Ale Jordán odmítl prozradit svůj kód i bezpečnostní pojistku. Giskes se rozhodl zariskovat. K rádiu posadil vlastního muže a do Londýna vzkázal, že zkouší nového radistu. Zprávy byly poslány nekódovaně a bez jakékoliv bezpečnostní pojistky. V sekci N majora Blizzarda teď došlo k neuvěřitelné nedbalosti. Jordánovi odpověděli, naučte nového radistu používat bezpečnostní pojistku. Jordán byl přinucen prozradit svůj kód i bezpečnostní pojistku. Němci teď měli druhé rádiové spojení s Londýnem. Příštího úplňku poslal Blizzard další dva agenty, kteří svůj přílet oznámili na nově získané lince. I se svým rádiem padli rovnou do rukou Němců. Příští měsíc dorazili další dva se stejným nevyhnutelným výsledkem. Vězeňské cely se rychle plnily. Odchycení Lauverze a počátku anglické hry Giskes zatkl 13 agentů SOE. Pět z nich byli radisté, kteří svými rádii poskytli Němcům pět dalších linek do Londýna. Z Baker Street vše vypadalo zcela v pořádku. Přes tucet agentů bylo na svých místech. Všichni radisté se hlásili podle plánu a dle očekávání přišlo mnoho žádostí na vybavení, zbraně a munici, které byly obratem schváleny. Nikdo neměl ani tušení, že vše putuje rovnou do rukou Němců. Pak se k SOE přidal nový muž, který ohledně sekce N začal klást otázky. V sekci N bylo trochu živěji ohledně vysílání z Holandska. Muž, který si všiml podivností, byl Leo Marx, nový šifrovací důstojník SOE, který se připojil na podzim roku 1942. Leo Marx se o svůj příběh podělil až v roce 1984. Do kanceláře jsem se vrátil pozdě v noci, abych si přečetl nějaké zprávy. Zastavil jsem se u některých zpráv z Holandska, kde byla bezpečnostní pojistka vynechána opakovaně. Jednou nebo dvakrát jsem na to upozornil a dostalo se mi uklidňujících odpovědí ve stylu ano, víme o tom, není třeba si s tím dělat starosti. Prozatím to Marx nechal být.
Britská armáda je připravena zaútočit. Dnem i nocí se úderné jednotky připravují na skutečnou akci. Británie je předmostím do západní Evropy a ať se ti to muži vylodí kdekoliv, takhle to provedou. Uprostřed roku 1942 již spojenci plánovali invazi v Evropě s názvem Den D. SOE v tom hrála důležitou roli. Generál Colin Gubbins, ředitel operací SOE, byl povolán k sestavení plánu, který byl znám jako plán pro Holandsko. Zatímco den D měl být hlavní událostí června 1944, plán pro Holandsko měl za cíl pomoct jednotkám urychlit průchod Nizozemskem k německým hranicím. Přes 1000 mužů holandského odporu bylo trénováno agenty SOE jako tajná armáda. Velitel operace měl krycí jméno Jürgens. Společně s dalším radistou byl v Holandsku vysazen v červnu roku 1942. Muži majora Hermana Giskese a Josefa Schreidera na ně však již čekali. Oba byli okamžitě zatčeni a jejich mise byla prozrazena. Příští měsíc poslalo SOE dalšího sabotéra. Rovněž byl zatčen společně se svým rádiem. Ale tento agent s krycím jménem Van Hemert způsobil Giskesovi první skutečný problém. Bitva o Atlantik vrcholila. Transporty zásob a vybavení pro Británii byly pod neustálou hrozbou německých ponorek. Van Hemert měl doručit rozkazy k útoku na německou radiostanici, která tyto ponorky v Atlantiku řídila. SOE očekávalo výsledky. Giskes musel jednat rychle. Do holandského tisku vypustil zprávu, že došlo k útoku, ale že nebyl úspěšný. SOE předpokládalo, že agent měl pouze smůlu a pokračovalo v zasílání zásob. Z 90 letů královského letectva nashromáždili Němci 15 tun zbraní, 500 000 guldenů v hotovosti, přes 50 radiostanic, 900 kulometů, 2000 pistolí a revolverů, 8000 ručních granátů a 50 000 nábojů. Indicií, že je něco v nepořádku, a kterých si SOE mělo všimnout, existovalo dost. Spousta letadel královského letectva se nevrátilo na základnu. Nikomu v Londýně nepřišlo podezřelé, že bylo sestřeleno tolik letadel. A Němci vždy Londýnu doporučovali stejné místo schozu, jako tato pole na severu od Arnhemu. Po válce byla tato silnice vedoucí k oněm polím pojmenována Engel an der Kamp. Pole andělů. V září roku 1942 byli vysláni 4 další agenti, v říjnu 10 a 4 další v listopadu. Všichni měli posílit operaci Plán pro Holandsko. Všichni byli zajati. Baker Street je stále netečná vůči tomu, co se děje. Šifrant Leo Marx si však všiml něčeho zvláštního. Když zpětně prošel komunikaci s Holandskem, zjistil, že všechny zprávy byly perfektní. Žádný agent nikdy neposlal zprávu bez chyb. V lednu roku 1943 už nešlo o to, zda holandští agenti operují pod nátlakem. Ale kolik jich je?
Napsal jsem zprávu tím nejjasnějším možným způsobem, ve které jsem se snažil vyčíslit, kolik lidí je velmi podezřelých. A proč tomu věřím? Na jasných základech technik šifrování, kdy se nehledělo na tyto hrozivě podezřelé bezpečnostní pojistky. Snažil jsem se zdokumentovat, že je zde něco špatně, a nikdo to doposud nevysvětlil. Marxova varování však ignorovali. Hned příští měsíc skočilo do záhuby 8 dalších agentů. Na ústředí SOE se stále nic nedělo, ale došlo ke změně velení. Blizzard, vedoucí sekce N, odešel na ministerstvo pozemních sil. Místo po něm převzal Seymour Bingham, jeho pravá ruka. Žil před válkou v Holandsku a před příjezdem Němců pracoval na britském konzulátu. Bingham nepřinesl žádnou změnu. V tu dobu byl však Leo Marx již přesvědčen, že v Holandsku se děje něco velmi špatného a něco se musí udělat. Pro příjemce zpráv proto vymyslel důmyslnou past. Podezřelým agentům v Holandsku poslal zprávu, ve které se vydával za německého radistu. Jel do Grendnu, kde byla vysílací stanice, a během posílání zprávy stál u operátorky. Řekl jí, že hned jak skončí, ať pošle HH. Okamžitě poslala 8 teček. 4 a 4. A 4 a 4 se jí vrátili. Znamená to Heil Hitler. Bylo to automatické zakončení zprávy, které používá každý německý radista. Na druhé straně neseděl agent SOE. Marx získal důkaz, který hledal. Díky chybě, kterou Němci udělali, jsem mohl v závěrečné zprávě napsat, že je dle mého názoru celý holandský odpor v rukou nepřítele. Na základě mých důkazů to byl velký risk, ale cítil jsem to tak a věděl jsem, že aby se to dostalo na správné místo, musím to říct jasně a s naprostým přesvědčením. 22-letý Marx ukázal své důkazy řediteli operací Colinu Gabinsovi. Prohlížel si to velmi důkladně, velmi rychle a rozkázal mi, že o tom za žádných okolností nesmím mluvit s nikým jiným. Taky mi řekl, že kdykoliv budu mít pocit, že musím podniknout nějaké nezvyklé kroky, které jsem podstoupil nyní, mám přijít rovnou za ním, za nikým jiným. Řekl, dobrá práce. A to bylo všechno. Navzdory zřejmým Marxovým důkazům Gabins nic neudělal. Místo toho SOE vyslalo do náruče Němců další agenty. V březnu vyslali 3, 3 v dubnu a další 3 v květnu. Všech 9 agentů šlo rovnou do vězení a rádia zabavil Giskes. Zmatený Marx zůstal oddaný Gabinsovi. Nevěděl jsem, jaké kroky se podnikly. Ale pokud se ptáte, zda Gabins bral tu zprávu vážně, tak ano, bral. A pokud se ptáte, zda udělal kvůli té zprávě vše, co bylo v lidských silách, tak ano, udělal. Na to, proč tam byli stále vysíláni agenti, odpověď neznám. Od první osudné chyby s bezpečnostní pojistkou Huberta Lauwerse před několika měsíci dokázal Hermann Giskes zajmout 58 holandských agentů. Další indicie, že všechno není v pořádku, dorazila do SOE od samotných zajatých agentů.
Vězení, kde byli drženi, bylo neobvyklé. Byla to katolická škola v Haarénu na jihu Holandska. Z těchto cel přišlo první varování o katastrofě. Bylo vyklepáno Morzeovou abecedou na vodní potrubí od vězně k vězni. Zázrakem se zpráva dostala k holandskému odporu a nakonec přes tajnou službu MI6 dorazila i do Londýna. Před týdnem zajato 8 agentů. Ve zprávě stálo, že bylo zatčeno 8 agentů SOE. Seymour Bigham nejdříve zprávě nevěřil. Nakonec však souhlasil s prošetřením. Nemohl najít žádnou chybu. Rovněž z Holandska povolal dva starší agenty. Ti samozřejmě nikdy nedorazili, ale ani to nevyvolalo žádné podezření. Pak však došlo k události, kterou nemohl ignorovat nikdo. Z vězení v Haarénu uprchli dva holandští agenti SOE. Do 2 do rána se schovávali na pánském záchodě. Pak vylezli ven za pomoci provazu z povlečení a z horního patra se dostali do přízemí. Nádherná noc na útěk. Pršelo. Když byli ještě v přízemí, slyšeli, jak se blíží nějaké vysoké boty. Lehli si na zem a ani se nehnuli, dokud ten zvuk nepřešel. Tito dva muži utekli a chycení se vyhýbali přes 3 měsíce. Za tuto dobu přešli okupovanou Belgií a Francií a nakonec se dostali do neutrálního Švýcarska, kde vyhledali holandské velvyslanectví v Bernu. Koncem listopadu roku 1943 poslali zprávu do Londýna, kde odhalovali tragédii anglické hry. Ale Hermann Giskes z Abwehru SOE přechytračil znovu. Do Londýna vyslal kódovanou zprávu, ve které je varoval před 2 uprchlými holandskými špiony, kteří jsou ve skutečnosti němečtí agenti. Když tedy ti dva muži dorazili do Británie, zavřeli je do vězení, kde byli vyslýcháni. Nakonec tuhle smrtící hru zarazilo královské letectvo. 138. peruť očekávala nějaké ztráty, ale na misích do Holandska přišla opětkrát více mužů a strojů, než se čekalo. Do zimy roku 1943 se nevrátilo 12 letadel a 83 členů posádky. Piloti hlásili nenadálý výskyt stíhaček, kde žádné být neměli. Navigátoři hlásili příliš dobře osvětlená místa schozu. V prosinci roku 1943 konečně zastavilo velitelství bombardovacího letectva všechny lety SOE přes Holandsko. Anglická hra skončila. Pro SOE to byla tragédie. Otázky se kladly na nejvyšších vládních místech. Některé hlasy požadovaly zrušení SOE, zatímco MI5 a MI6 ho chtěli převzít. Ale ministr zodpovědný za SOE, Lord Selborne, kabinetu připomněl, že SOE bylo Churchillovým nápadem. Seymour Bingham byl z Baker Street propuštěn a poslán pryč do Austrálie. Jeho předchůdce, Charles Blizzard, se vyhnul jakémukoliv obvinění, i když to byl právě on, kdo do zkázy vyslal 40 agentů. V Holandsku si mezitím Hermann Giskes uvědomil, že je konec. Tento mistr komplotu sepsal posměšnou zprávu, kterou nekódovaně poslal 1. dubna roku 1944 přes všechny získané radiostanice. Zněla.
pro Bingema a jeho následovníky. V Nizozemsku se snažíte podnikat bez naší asistence. Myslíme si, že s ohledem na naši dlouhodobou a úspěšnou spolupráci v pozici vašeho výhradního zástupce, je to trochu nespravedlivé. Ale nevadí. Kdykoliv navštívíte Evropu, můžete si být jisti, že budete přijati se stejnou péčí jako ti, které jste nám předtím poslali. Naschledanou. Když anglická hra skončila, Němci se obrátili na zajaté agenty. Byli převezeni do koncentračního tábora Mauthausen v Rakousku. Zde měli za úkol těžit kámen pro říši. Polovina z nich zahynula při práci, když museli pochodovat s obrovskými bloky žuly na zádech. Ostatní byli zastřeleni. Přežili pouze dva. Jediná žena v této hře, Beatrix Tervintová, a Hubert Lauvers, muž, který to vše začal. Po válce spustil holandský parlament rozsáhlé vyšetřování. Jak mohlo tolik oddaných Holanďanů přijít o život? Přes dva roky byly vyslýchány stovky svědků. Došli k závěru, že sekce N byla neschopná. Kdo přesně byl neschopný, však nebylo nikdy odhaleno. Panuje zde strach, že by někteří lidé mohli být zostuzeni, kdyby se řekla pravda o jejich účasti v různých aktivitách SOE. Podle některých nelze vinu házet pouze na SOE. Stál proti nim hrozivý protivník a špionážní činnost je konec konců velmi riskantní povolání. Byla to kombinace obratné policejní práce Němců a nedostatku představivosti v Londýně, což se všem těm mužům stalo osudným. Když však byli verbováni do SOE, během prvního rozhovoru, než je vůbec prověřila MI5, jim bylo řečeno, když do toho půjdete, riskujete svůj život a klidně se nemusíte vrátit. A v Holandsku to bylo 50-50. Přibližně polovina vyslaných agentů se již nevrátila. Ale bylo to tak jednoduché? Vyšetřování anglické hry nebylo nikdy snadné, protože všechny záznamy sekce, včetně Marxovy zprávy, zmizely během války. A všechny rádiové zprávy byly zničeny během požáru. V roce 2004 však byly objeveny nové dokumenty, které se uchovaly z holandského vyšetřování roku 1949. Obsahovaly jednu stopu. Tento dopis, který zaslal sir Evelyn Shackburg z Ministerstva zahraničních věcí britskému velvyslanci v Hágu, odkazuje na proniknutí do SOE a zmiňuje dvojnásobné dvojité agenty. Kdo byli tito dvojnásobní dvojí agenti? Mezi naznačovanými jmény byl samotný Hubert Lauvers. V roce 1995 ho jel Leo Marx navštívit do Holandska. Marx byl přesvědčen, že Lauvers za to zodpovědný není. Hubert Lauvers zemřel 13. června 2004. Pokud to nebyl Lauvers, kdo by to mohl být? Holandští novináři měli podezřelého, tohoto muže, Seymoura Bingema ze sekce N. Byl zodpovědný za vyslání 54 agentů a 83 členů posádek na smrt? Bingem se narodil v Holandsku a podle některých zpráv měl příbuzného, který během války pracoval pro Hermana Giskese a Josefa Schreidera. Skutečnost, že tyto dohady existují dodnes, by mohla vysvětlovat, proč je mnoho vládních spisů v souvislosti s anglickou hrou stále zapečetěno. Některé až do roku 2031. České znění vyrobila společnost SDI Media v roce 2011.